Vítám vás v depozitářích Národního muzea v sekci, která má na starosti a uchovává vlastně všechny lidové kroje. Když říkám všechny, tak myslím opravdu všechny, protože kdybychom se těmi všemi depozitáři poctivě probrali, tak tu najdeme to, co odpovídá větě od Šumavy k Tatrám. Kroje z Čech, z Moravy, Slezska, ale taky ze Slovenska nebo třeba z Rumunska, ale také z dalších různých částí Balkánu, protože sběratelé lidových krojů a mí předchůdci byli opravdu poctiví. I z toho důvodu se tady v depozitářích nachází přes 76 tisíc kusů lidových krojů, přes 5 tisíc bot k nim a okolo 3 tisíc šperků.